Takže ahoj lidi, tady je Kogi a já vás vítám na další mapě od fanouška, tentokrát je to od LP Monkey CZ. Měla by to být nějaká mapa, kde musím najít tři klíče, abych si otevřel dveře, a tím to asi dohrál. Co jsem to chtěl říct? Nevím, uvidíme. Třeba si vzpomenu. Rules. Já z toho opravdu ty, je to anglicky. No, nevadí. Jo, tak je tady Barty CZ, no uvidíme. Rules, play peaceful. Necrafti, neníž bloky. Nesmím stavit bloky. Úkoly. Najdi zub Ghasta a najdi tři klíče pro otevření finálních dveří. Užij si to. Sklo můžu rozbít. Láva. Tak počkej, co tady? The building with the door. OK. Tak jo. Jdeme dál. Wow. Už vím, proč tady mám takový malý FPS. Hop. Spawn is below. Au. Make bucket of water. Mám bucket of water. Jsem tady, co najdu. Kam já se utopím? To bylo těsné. Pedro Best. A můžu zmáčknout? Víš, že ještě tady budu skákat po lávě, ne, abych umřel. To víš, že jo. Tak, jdeme dál. Tady je to rozbitý. Tak už jsem našel zub, páčku. Proč mám dvě páčky? Čudlik, minecart. Proč je to rozbitý? Já jsem nemohl, takže já pojedu až tam, tam tut. Takže jo, zub máme, páčku máme, jestli to myšlím jako klíč, nevím. Wii, jedem. To jsem zvědav. What? Zůstaň ve zvyku, zůstaň, tak. A dlouhá cesta nahoru. Já chci nějakou akční mapu, ne, for peaceful. Uvidíme. Taky umíte líst zádama pozadu. To vypadá. Ahoj. Ahoj kravičky. Jdeme nahoru. Pam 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 pam. Oa. Nemám rád lávu. Sklo může být rozbito, že jo? Konec jsem tady. Dobře, další zub. Skákačka, postel. OK, tak já se koumeřím tady dolů. Se tu stranách ztratím. Si naberu vodu. Kouknu se dolů. Další láva. OK. Nevím, jestli tam bylo někdo napsáno, že se nesmí lejt láva, ale nevšiml jsem se to.
Jo, počkej, aha, to já mám sbírat všechny zuby, jo. Já myslím, že mám najít jeden zub. To jsi měl říct. Ok, no, nevadí. Ježiš, taky problém. Moment, budu. Ježiš, ne. To se nevykoumal. Ukážu šplch, šplch s vodou. Sledujte. Ha. Ha. To jste ještě neviděli, co? Já taky ne. Ne, to mě nebaví. Tak, hop. Ach, rychle. Rychle, nahoru, umřu. No a další cestu už umřu. Jedna bublinka. Au. Au. Ještě jo. Op, ne. Plav, plav. Škoda, že nám ten lodičku bych si vlítl nahoru, jak... Už bych tam ještě jednou bych to viděl. Jau, já vím, bolí to. Ještě? Ještě kostičku, jo? Ne. Ne. Omlouvám se, to bylo tásko. Tak, ještě jednou. A měl bych tam být? Ach jo, teď se utopím ještě ke všemu. Já nechci. Au, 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 au. Kašlu na vodu. Hop. Dobrý. Tak, mám si tu svojí. Dobře, v tom případě mám brát všechny ty zuby, tak kde byly ty? Nebo já nevím, jak to bylo myšlený teda tou cedulkou. No, tak já tam nechám a... Prostě zuby sbírat asi nebudu, no, protože jsem nevěděl, že mám sbírat všechny. To už jsem netušil. Já teda vemu, no. Mé oblíbené skákačky. Hop. Hop. Já nechci, nechci spadnout. Hop. Hop, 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 hop. Hopsa, hejsa. Pom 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 pom. Ah! The fuck? Hop. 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 Tak. Fuh. Krásná, ale tam jsem začínal. Pro takový blbej pocit, jaké jdou chvíli. Spadnu. Kdo to je za znám? No! Jsem to říkal. OMG. Ach jo. Před koncem, jo, fakt vždycky před koncem, to je... neskutečný. Tak. Ale znova to skákat nebudu. Si poradíme.
Tak. Asi mi to moc křičí. Tak. No, to bych si možná mohl dát navíc. Tak, OK, jsme tady teda, dobře. Nějaký chrám. Co tady je napsáno? Very, very good, OK. Ale mám už tři páčky, jednu ani někde jsem vzal. Yeah, jak tě mám rád. Bludiště nesnáším. A další zuby. Tak když vím, že je mám sbírat, jo, to jsem tam pár nechal, to mě štvet, jo. Ne. Proč? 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 Good, já vím, jsem good. Jsem se ztratil. Hele, pedna. Zuby, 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 zuby. Slzy, co to melu? Gástové zuby, jo, to asi. Slzy, jo? Tears. Jo. Myslím. Tak jen se uvědomil až teďkom. Já jsem loupý. Hop. Hop. Ne. Hop. Hop. Put. Dangerous. Tak to já jsem Dangerous normálně, takže... Hop. OK. Nic tu není. OK, can't you, good luck. Ha. Jdeme nahoru. Jestli tam budou jenom ty slzy. Nebudu si tady nic odkládat. Ale bedna. To se mi zdá, jak ta mapa, co jsem hrál s tím, s Krafem, akorát trošku předělaná. Ne, jsem chtěl něco zkusit, ale to nefunguje. To je hrozný. Já si udělám checkpoint. Hop, hop, hop. Hopla. Hopla, hopla. Mega jump. Haha. To nejsou cheaty ani podvádění, že ne? Nope, nope, nope. Ale vypadá, jo, vlastně mám peaceful, dobrý, co to dělám za to, tak. Ne. Ach jo. Tak. Hop. Jsem hrozný cheater. Ha. Ha. Se bojím, tak proto já radši ani nemluvím. No. Oh. Tak. Ale. No tak. Tak. Hop. Ne, nepadej. User left your channel. Šlidi sem furt lezou. Pom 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 pom. Fakt jen začala tím podobnější. Hop. Já si jen takhle vodu. Je to pokračuje. Vodo. Vodo. Potřebuju tě. I need you. No. Dobrý. No. Tak.
Voda sem. Voda sem. Nedal bych to. Tak, jsem vykoumal. Hele, další páčka, to je ta třetí asi. Kam tu někde jsem vzal navíc. Good jump. Wee. Jump. Tak, a jdeme dál. La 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 pam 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 pom pom. Ale diamantů by mohl být konec, ne? Op. Ne! Tak. A je docela pěkně propracovaná mapa, akorát jsem to zase strašně porovný s tou mapou, co jsem hrál už. Nope. No kdybych to musel jít znovu, ne? To by bylo epické, failované. Nope. Oh my god. Já to vemu tu vodu. Neštvi mě mapu, neštvi mě. To je vody všude. Voda. Hop. Ale koukejte. Hop. Co jsem to ofailoval, co? Nemáš mi dávat do ruky kýbl. Hop. Nebo tam jde nech zde třeba, no, když mi tam psal, ať ti řeknu, co, že, jaký mám najít bugy, no, tak třeba jeden z těch, ten kýbl by tam lidi měli někde nechat, protože jako, okay, pak co s tím můžu udělat. Ještě, že takový failer jak já. Takže to bych ti asi poradil. A jinak zatím jsem se žádného dalšího bugu nevšim. Ale já bych tohle to prostě nepřeskákal asi. Je tu málo záchranných bodů pro mě. Možná nějaký checkpointy tady dá takhle vodu někam rozlejit, ale tohle to, vidíš, jak se to dá zneužít. Nebo tohle. To, tady bych strávil třeba 3 díly, ale koukej co já udělám tohle. Pokud to teda půjde. Jo, vidíš. No. Tohle bych někam si zapsal. Já jsem takhle checkpoint, abyste neřekli, že furt. Zkusím to dávat odsud. Hop. Kam to vypadá zajímavě. Možná bych tam přidal trošku víc listí, dám k tomu stromu, to vypadá jako strom. A kde skočit takhle? Zajímavé, zajímavé. Ne, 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 kde to failím? Kde to failím? Dá se to skočit, ale proč mi to nejde? Toť otázka. No, p, zase mi to neskočilo. Já mi to svádím moc na tu klávesnici, ale je to tak, prostě mi to občas neskočí. Teda neskočí, nerozběhne. Mám stack a 8 slz a nikde jsem tam nějaký nechal, protože jsem nevěděl, že mám brát všechny, tam bylo myslím, že tier nebo tiers, já nevím. A zase jsem řekl zubu, že jo, slz, já nevím, proč říkám zubu. Asi to vypadá jako zub. Co dělám, omega? No.
Aha. OK. Finální jump bude tak těžký, jo? Pro mě samozřejmě. Týdam parom pom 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 pom. A možná víc nějakých logických otázek bych přidal. Ať to není takový v uvozovkách easy. Když vidíš, že pro mě to není easy ani tak. Že já mám problém vyskočit na zábradlí. Je to možný? Co to je? What? What? A nevím, prostě já jsem mama. Hop. Ale většinou ty adventure mapy je o tom, abyste tam přemýšleli, takže myslím, že vůbec není špatný tohle udělat. Další slzy. Wow, budu ti věřit. Pik, oho, jistě, to je něco pro mě. To je přímo pro mě, moc torček na mě. Dobře lidi, takže Kogi už se nenajde. A... Moment, vrať se Kogi. Já jsem začínal tady. Tak jo, jdeme tudy. Tudy jsem šel. Tudy. Ne. Tudy jsem šel. Tu nic není. Já mám tu dvě. Tudy, nic. Tudy jsem šel. Tudy jsem šel. Tudy jsem nešel, takže já půjdu tudy. Jdeme tudy. Se ztratím i v tom svém značení, takže ono to je jedno, ale... A tady už jsem taky byl někde, kde to svítí. OK, takže jdeme tudy. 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 Tudy nic není. Takže tu nic. OK, tudy jdeme a jdeme tudy. Tudy nic není. Tudy. Jo, tady už jsem byl. Co tudy? Tudy jsem našel. Tu nic není. Tudy? Tudy ne. Tudy ne, tudy ne, Kogi, tudy ne, tady taky ne. Víte, už se začínám magořit z toho labirintu. Oh, mám to. Ho. Chňo. Děkuji. To bylo rychle. Rychlejší, než jsem čekal. Jeď. Jeď, můj vozíku. Uháněj. O život. Au, uháněj. Jsem tady? Hop. Au. Vozek mě bacil. Ho. OK, máme tu spawn. A někde byly dveře, že jo? Takže tadyhle musím mít. Tadyhle je cesta. Oh, sorry za to ničení. Já jsem se neuvědomil. Kudy se tam dostanu? Tady třeba. Tak. A tady byly někde ty slzy. A to bych musel jít zase dolů. A tam se mi nechce, protože tam bych to musel celý obejít. Takže kde jsou ty dveře? Ještě. Co tady bylo napsaného? Najdi... takový... Slzy ducha. Tady máš mít, aby našli ty slzy všechny, nebo jestli měli tam najít jenom jednu, tak nebo je tu všude tolik rozesetej. Blink. Blonk. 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 Tim. Tom. Tom. A
najdeme epickou výpravu po lodičce. Oh. Tahle budou úplně epické dveře. A otevřeme našima třema páčkama. Tam, tadadam, tadadam, tam, tam, tadadam, tadadam, tam, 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 tadadam, tam, tadadam, tadadam. Dobrý, to by stačilo. Páčka. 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 Tak. Weeeeet, thanks for playing. Finish game, right meet Sky Barta, check 3. How many tears do you... how many... Mám jich... hodně. 60 plus 40, jo, 100. Pokud dobře počítám, 40 plus 60 je 100. Ne, mám jich víc, moment, moment, moment. Já jsem jich 100. 100 a tady jich bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 27. 127, uiii, 127, jo, 127, 120, aaa, dobrý, tak jo, takže já se s vámi loučím a zdarec.